Do dalšího videa. Lidi, já vás vítám u dalšího videa. Já jsem Letec a tentokrát budu dělat ochutnávku tohoto zeleného primeu Lemon Lime. A ještě chci poděkovat moc za 100 odběratelů. Jste fakt moc super, že jsme to dokázali. A tak do dalšího třeba měsíce bychom mohli dát 200 odběratelů, ne? To by bylo super, ne? Já to nebudu okecávat, budu to ochutnat. Má to jako tak divně, jako by to voní. A chutná to prostě, jako kdybyste do toho dali lemetu a citron. Jako je to docela dobrý. Je to docela i dost chemický, ale má to teda i zelenou barvu, ale řekl bych,